Vítá vás Pavlos, dneska tady máme novýho hostka, představ se. Já jsem Honza. Jo, dobrý, no, tak jdem. Ale dneska to měla být nějaká hororovka, ale zrušili jsme to, protože po Lubenci jezdí policajti. A nějaká dodávka od policejní. Takže my jdeme přesně tamhle k tomu rybníku. A nepůjdeme vole na pole, já se tomu píčovole poseru. Prej se tady událo, že tady je vidět píčo postava, jo, nějaká v černém oblečení a hlavně ve tmě. A co my tam vzadu vidíme, tu můha, tak se jdeme podívat, jo, hoši. Kamo, doufám, že se nám nic nestane, tak jsem vás měl vole rád. Krása, co? Tady odsaď nebylo, tady jsou ještě píčo lampy, tam vzadu už nejsou. Kamo, doufám, že tam žádná lampa.